Přeji vám krásný den, mý odvočtí fanoušci, kterých vás je asi tolik, kolik mám peněz v peněžence, takže jako žádný. A vítám vás u další části na hru Oddworld Christmas Odyssey. Jmenuji se Abe a jsem moderátorem tohoto pořadu. Zdálo se vám, že teď mluvím na ruby? Ne, to je pravda. Prostě já jsem Abe a tady na to, na co koukáte, to je Christmas, přesně takhle vypadá. Když se ráno probudí a jde se kouknout zrcadlo, tak přesně tak, nějak takhle. Hele, teď konec randy. U minulé části, u té první, tak ty vole si pamatuju, jak by to tam crashlo v té skrbány, vole. A jsem si říkal, no ty vole, co teď jako? Hele, hledal jsem nějaký ty savey a našel jsem jich fakt jako docela dost, ale je tam velký ale. Našel jsem jedny, dobrý, otestoval jsem je, fungovalo to, ale problém je, že ty nevíš, jestli ten týpek, co tam ty savey uploadoval, jestli on má zachráněný ty modukony. No. Ve hře máš taky ty tabulky, které ti to ukazují, ale nejsou všude prostě, jo? Fakt ty jich taky fakt poskromno. A ta hra ještě nemá tu možnost status, jako měl Exodus. Pak jsem našel, jo, těch saveů tam bylo málo, znovu v takových částech, kde se to zjistit nedá. A pak jsem našel další a tam už to bylo ve víc lokacích, tak jsem tam naloudoval schválně hned po Rapture Farms, ten Stockyard Escape. No kámo, týpek, ty vole, měl 18 zabitejch, vole. No, jsem říkal, tak jsem pak sprdel, jo, ještě týpek tam psal, vole, na netu, 100% průchod. Říkám, OK, tak jsem naloudoval poslední level, board room, tak jsem ho prošel a tam na konci, vole. Zachránil 12 modokonů, 18 zabitých, vole, a 49 nezachránil. Já říkám, tak ty jsi čůrák, ne? Asi ty vole, napíšíš 100% průchod, vole, a nemáš ani 5%. Pak jsem zkoušel ty savey, co jsem já kdysi nahrával na Vlož to. Bohužel, ty... takhle. Tam těch saveů bylo asi taky nějakých 15, přičemž 12 z nich byly cizí, dva byly moje. Jenomže ty dva, tak jeden byl z posledního levelu, tam zachráněni všichni byli, ale to nebylo k ničemu, že jo? A jeden byl z Paramonie, což je až zase o něco dál, takže zase mi to bylo k ničemu. Ale potom, kámo, prostě nějaký nejlepší típek na světě hodil na Steam soubor, kde dal save z každého levelu a kde tam jsou všichni zachráněni. Ty víčo, kámo, ty vole, to je hrdina dne, tohleto. Zachránil mi můj walkthrough, můj let's play. Jo, akorát já jsem si musel si to naloadovat tady, Monzik Lines, to je ten lesík, a musel jsem si to projít, protože já jsem jeden z mála lidí, který chodí jako první do Skrabené a potom do Paramony. To znamená, že kdybych já si načet jeho Skrabány, tak on už může mít Paramony jako prochozenou a už... Jako bych se tam já už nedostal, takže jsem to musel takhle monzajek, projít to až sem. No. A přesně takhle to je. No, ani sejvovat častěji. Musím často sejvovat, protože ty erory, vole, to asi bude velký oříšek. No, já si teď nepamatuju, co tady... Jo, počkej. Jo, tady je to dlouhý, ale tady je to tak strašně dlouhý. Čum tady, vole, celá taková stresy plná se stane kolik kameny, protože penis, vole, tady začne tady lízat, vole, nějaký hovna na zemi. No, to je asi med, no, ale nevadí. Takže já než musím pro ten kámen. Jo, čum, jak se tam asi dostaneš, jo? No, nic, musíš prostě dát. Musíš se prostě vysrat na Luma i dál. Ale tady nemáš netopiera na hraně ty díry, takže normálně, že ty jich přeskočit můžeš. Jo, teď musím sem. Pak. Tak. Ty dostaneš kámen. Jeden. Jo, ještě ty vole, to musím říct, co se stalo, ty vole. Kámo. Zapnu Odysseho, že jdu nahrávat, ty vole, a on mi šel bez zvuku. Prostě jenom já mi šel bez zvuku. A když jsem alt tabnul, tak ten zvuk fungoval. Ale zase jsem neměl obraz, jo, protože jsem byl mě otlapnutý. Jo, opět co je, ty vole, opět co se děje, ty vole, prostě, chápeš? Tak jsem zkoušel nainstalovat ten DD hack,
co by ti měl jakoby převzorkovat hru na 80 pixelů. Jenže ten mi zase neběžel full screen, ten mi běžel jenom 4:3, jo. Ale zase musím uznat, jako, že to bylo hezčí, no, ale tak víš co. Tyba, mi z toho líb hraje na tom, na těch 16:9. No pak jsem si vztáhl ještě, to jsem smazal teda, pak jsem si vztáhl DD Wrapper, který by ti měl vylepšit cutscény, jenomže ty mi zase dělal bordel, že mi tady dole běžel pruk, který tady blikal, vole, jak to, jak kdybych měl, vole, epilepsii. No a ten jsem taky smazal nakonec, no a pak jsem zjistil, že když si do počítače zapojím sluchátka, tak ten zvuk jde normálně, ale prostě domácí kino mi to nebere, nevím proč. Takže jsem odsouzen hrát. Ej. Ne, do prdele. Já jsem zapomněl, že on se mi zase přehodil vláně, takže já nemůžu Y dělat jako interakce, musím Z-kem až nahoře. Magic ring, bitch. Jsem teď pán prstenů. Tak, tady odpálíme. Jdem si pro vosy. Hej kámo, tady ta pasáž v New Entity, to byla pekelná, vole. Tu pak dělal nějaký retard, ty vole, protože tam ty vosy byly nějaký extra rychlý, vole. A když jsi neměl život, tak ti prostě jen nehit, jo. Tady trošku potrápíme tady to zvíře, vole. Protože mě sere, že se mi nevinuje a já vyžadu pozornost. No. Tohle máme za sebou. Teď mám malé obavy, jestli tady... Kámo, já nevím, jestli mi to tady checkpoint... Ne. Jo, dobrý. Takže to už tu zase můžu posrat. Jo. Hej, ty vole, vždycky jsem prostě tam spadl, vole, protože jsem na to měl. Radši stůj, když ty nespadneš do díry. Vlastně teď mě čeká tvoje první odjišťování tady ty bomby. Ale to je jednoduchý. Hele, já jsem to vždycky dělal podle vizuální jako kontroly, ale ono je... To je lepší podle zvuku. Jo, ale to ještě nenom, to já musím ještě sem. Ne, tohle je sračka, ty vole. Hej kámo, čum, viděl jsi to? Hele. Celá podstata tady té části je, že ty si musíš nechat odpálit, vole, tu bombu. A kálo, teď prostě věřím, že mi to odpálilo, hej, takže já vlastně jsem to, já teď musím do toho tunelu, jenomže oni mi odprásknou, vole, ty buklice. Počkej, možná ne. Takhle. Easy. To je zkrátka, ty vole, čemu jak teď spadnu teď, vole. A do prdele. No tohle jsem taky zapomněl. Ty doma, jestli ještě zničíš tu kouli a převtělíš se, jo. Kámo, oni mi asi sejmou, ale já nevím, jestli on to proběhne dostatečně rychle. No počkáme si, klídek, vole, pohoda. A jdem. Jo, a teď se nebudeš muset počkat na výtah. Já víš co, teď bych musel sem takhle. Tady si vzít o typa kroužky. Který už nepotřebuju, že jo? A přesně se rozvítáme toto a vezmu si kámen, nevím k čemu. No, pohoda. Ty pičo. To jsou cheaty tohleto, ty vole. Ale tady je ještě jedna taková bomba, která se jde odpálit tím, aniž bych ji musel nějak ničit. No, já myslím, že to je hned tady dokonce. Tam zdravíš, vole, já jdu pryč, prostě máš smlouvu. Já se nebudu, jsem nepřišel na kávu. Přeskočím. Tady to je, myslím, ne? Jo. Jump, kámo, ti ukážu nejlepší trik na světě, jo. Ale já nevím, jestli to funguje v PC verzi, v PlayStation verzi to vždycky fungovalo. Jo, funguje, vidíš to? Já nevím, musíš dolů a tam si jako aktivovat, ale tak to máš jednodušší. Co to tady máme?
sakra. Ale budu často saveovat, fakt nechce by to kršlo. Tohle je v pohodě. Je. To je jaký důležitý, jako se umět včas zastavit. Tady ta bomba už nejde tím, že do ní skočí od pály, bohužel. No to je tady jiný plíček. Zár, kámo. Ty přesně víš, o čem mluvím. Dívá, teď zase to stříjí na tom Z-ku. Vím, že tohle ho nezbudí, ale kdyby tam šel já. Tak je frýs. Jo, štyrko. Pačkej, tady radši takhle. Já jsem úplně retard, já jsem retardovaný. Já jsem nejvíc retardovaný na světě. No tak nic no. Banzai, vole. Ty vole, já jsem úplně... Kámo, to co jsem teď udělal, prostě zašit, ty vole. Co ty tady stojíš, pojď sem. Počkej, ještě kopu. Pacem. Kámo, ty vole, jsem to mentálně zaostalý, co jsem teď komprovedl, ty vole, prostě. 23 let praxe, ty vole, očku na to, jako co jsem to zase úplně zanementil, ty vole. Sakra, jsem hlavě čudlík. Já prostě jsem nemohl přijít a zatáhnout za tu páku, vole. Jako normální hráč, ty vole. Ach jo. Teď by měl být snad konec, ty vole, tohle. Checkpoints. Jo, to je tohle. A tohle ještě dobře. Kámo, tam je pak jedna pasáž, která se mi vůbec nelíbí. Trošku časový stres, no. Takže to je... Uá, dobrý. Kurva. Vedle. Jelikož a protože tu je nějaký žlutý hovno tady dál, co mi tady překáží. To se mě strašně baví hrát stylem, vole, jako mají oni jako tu inteligenci. Ale, a proč mi to nedáš, vole? Jebo. Jsem si chtěl možná přečíst ty světlušky, ale to je jedno. Čumak tady chcípnu, vole, tady zase není checkpoint, jo? No prostě není. Ale ty vole, tady... Tady mi přijde, že ty skoky jsou trošku lepší. Což je dobře, na jednu stranu, ale na druhou stranu to bude ještě horší. Hele, čum. Farewell, hello, buď zdrav. Jo, tady to je, počkej. Tady, ty vole, tady na to bylo taký to kombo. Ne, to je retard, no, tak jsem mrtvej. Okay.
To říkám, no. Ty vole, já jsem tam posral, do píči. Ale já ho tam musím dělat. Dělej. Jo, dobrý. Já mám jaký zbytečný smrti, ty vole, protože to hra je spoje skurvená, vole. Děláš, že to být nemůže, ne, ty vole. Už ne, žádný hill. A už dál. I tohle to mi jako celkem jde, ale ty vole, jako když má přijít na akci, já vím, že bych to posral. OK, potichu. Tak radši zpomalím, protože znám. No, to prdele! A je to. Kámo, tohle je přesně ta část, o které jsem ti říkal. Já jsem o ní mluvil už, jestli vůbec nevím, že tady prostě máš tajnou místnost hned vlevo. Ale pak ještě tady to musíš celý projít, jo. A když chcípneš, jak tam dál, tak tě to prostě udělá začátek a tu tajnou místnost musíš dělat znova. Jo, a ta místnost je trošku jako retardovaná v tom, že tu bombu ty musíš odjistit, aniž on by si tě všiml. Ty z toho slika potřebuješ, no. Já jsem strašně opatrný, a to se mi nelíbí. Ty byl quick save, kam abys viděl ten speedrun, no. No, a moje úplná. Čas tady. Střejení pejsku, ano, ochránce přírody, ozvěte se, tady hned. Ale tady to bez sliga asi nejde, ale už jsem taky zkoušel, prostě ho potřebuješ. Jinak kámo, tady jde i tohleto. Jde, aby spadl dolů, ale... Ale ne, vždycky. Přesně tak, jebej ty bitch. Tady zpíváme štačku, no ale jde bitch. Portalos. Chráníme. Jo, tady, třeba tady nechápu, už není ta tabulka na ty safe mu do konc. Což tady by se to jako fakt hodilo. No a teď ty vole, kámo, teď to bude pičovina. Je to ještě dobrý, jo. Čum, na druhou stranu. Tady. Fuj, dobrý. No. Teď nastává ta horší část. Dobře já? Dobře já? Běž do prdele. Ty vole, dobře já. Oh shit man. Tak tohle máme. No. A jsme... Temple of Skrebania, kde nás čekají podobný zkoušek jak v Exodusu a musíš je prostě splnit, aby si dostal Kerku. A tady jsou dvě tajné místnosti, tady tam ty super na piču. Tady ta místnost, no já ji moc nemám rád, ale ty vole, teď už jsem dospělý, vole, tak už je v pohodě. A dřív ty vole, jo, fuck, kámo. Fuj! Ne,
Nemám rád ty naháničky s těma šulínama, no. Jo, tady musíš se i pozor, aby si vždycky to... Tak za to tě půjdu, vole. Protože musíš ty zvonky, no, si poslechnout, jinak se nedostaneš pryč. Co dělám? A tady ještě musíš vědět, do kterých tunelů jako skočit, no. To je taky další věc. Tak, myslím, že první je tenhle. Jo. Ale tady nesmíš zapomenout ještě jít nahoru a nejdřív zatáhnout tuhle páku. Tak, druhý je tunel, myslím, tady ten. Jo. No, teď můžeš do tamtoho. Až si tady ten čus odpůráčí přijít sem zase. A pojď. No dělej. Ale tady ta skrba je relativně v pohodě. Tady jediný, co jí dokazí, tak jsou ty tajní místnosti, no. Z nichž, vole, obě dvě jsou fakt jako nepříjemný. A je možný, že je budu dělat víckrát, protože ty vole, tam uvidíš jako, uvidíš. To uvidíš, co si tady vymysleli ty šašci, ty vole. Jedna je podobná tomu, jak bylo ta první ve Stockyard, prostě skákej přes díry a zdrhej před skrebem, jo. Tohle která, ty vole. Ne, tak tady ještě není tajná místnost, ještě jsme v pohodě. Tady to je jednoduchá. Jdeš sem jenom. Plakneš si do hlavy, protože proč ne, viď? No. Poslechneme si nějaký to, beatbox. Hej. Ha, si myslel, vole. Oni jsou skrbové slepí, no, oni mají echolokaci jako mají topejři, takže... Tohle je pěkně nahovno, ale... Kámo, ne tam googlej? O, to mi je jedno. Budu se prát? Berte se. A jo, pojď. No kámo, ještě se prali, vole, už bych byl mrtvý. Já bych měl prci počkat. Hotová. Teď ale už myslím, bude tady na místnost. Ale já nechci. A třeba co vědět, já vím, třeba to dělal první pokus, no. No třeba taky ne. Ne, tak tady není ještě. Ale tady je dobrý udělat tohle. Tak. Tady je nahovno ten slip dole. Teda ten jakoby v dálce. No, teď jsem to posral. Jo, aby tam tě může klepnout, tak mi nebojí zatáhlo za tu páku, což není dobré. A, přesně tak. Ej, nemoh počkat vteřinu, ty vole, vteřinu. Chcípák jeden, ty vole. Tam je nejlepší to udělat hned, prostě no. Ty vole, vidíš to? Já jsem se nějak bubnul, ty vole, já jsem za to nějak nemohl zatáhnout. Pojď. Ty vole, já jsem úplně retardovaný, do píče, ty vole. Dobrý. Ach, jo. Tak si počkáme. Ale. Tady byl někdo nadržený. No kámo, nechci nic říkat, ale ty asi nedopadneš dobře. Střílíme, ale tady ty otravní. Čukli, jdem se popsat. Tak.
zasměl si. Když jsme si ti do ksichtu, do tvýho mrtvýho ksichtu, který se rozlítl na 150 000 sraček. No, zatím to jde dobře. Sice zbyteční smrti, ale tak já jsem neříkal, že to bude velký smrt. No dead, walkthrough, že jo. Ale ty vole, znám typka, co to fakt dokázal, ty jo. To je jako respektive. On to ještě relativně hrál docela jako, jako agresivně toho jiba, ty vole, takže... Ale kdo ví, třeba vole, to tam stříhal a prostě si dal no dead walkthrough jenom tak, že prostě tam dával cut, no. To bych taky jako mohl dokázat, že jo. Tak. Teďka myslím, že už bude ta tajná místnost teda. A nevím ani, která to bude, jestli to bude ta těžší nebo ta lehčí. A jo, tak tady je, no. A tady myslím... Teď nevím. Tady myslím, že snad ta lehčí. Nebo lehčí ta kratší, ta... Tady prakticky jako... Nebo možná se pletu. Jo. Ale tady to nemám rád z jednou důvodu. Si ho zavřeš sem a viděl jsi, že ty ptáci se rozlítly a že ty musíš jít na tu plošinku, co je tamhle úplně vlevo. Abys to čentnul. A ta bomba tam, ty vole. Vole. Nějaký nadržený. Tohle, kámo, tohle tak... Tohle musíš si tak načasovat, ty vole. Dobrý. Dobrý, je to myslím lehčí než nahoru. Fuck. A tady je dobrý, zase uděláš tajnou místnost, chcípneš vole v tom levelu. No a můžeš si dělat znova, viď? Oh, fuck, ty vole, dobře. Ale ještě tady je nějaká kulišárna. Co si tak pamatuju, počkej. To je tady dole. Dobrý, tam je scrap. Toho tam nechám. Jo, já už vím, co se tady dá posrat. A dobrý. Oni se šli ošukat do prdele. A ještě tady ty dva. Já jsem říkal, že je tady ještě jeden, tyhle, věděl jsem to. Kámo, já teď nevím, že... Já mám teď strach, že když půjdu k tomu tunelu, že ho mě zajebe. Ty vole, mám to risknout. A on možná ani o mě neví. Ale jenom možná to na to se uvidí teprv. Tak. Jo, to se stejně se budu muset. A už je tady. No pojď. Teď už mi neublížíš. Teď. Kamo, tady. The fuck? Co to je za... Hej, on se musí prcat zrovna tady, ty vole. To jsme děláš kozy, ne? On nemohl jít v obrazovku vedle. Jako on tam půjde, jo, ale zase se vrátí, jak měl slizu. To je takový retard, ty vole. Já to nechci riskovat, mami. Mám kameny? Já mám kámen. Jo, když tady to je... O, dobrý. Ještě to celkem umím, no, tu hru. Tady myslím ještě ta druhá tajná místnost. A ta je úplně spodobná, kámo. Jo, tady je! Shit. Shit. Bohužel. Tak pojď. Ah,
To je bait. Je to bait? Ale ne, dost chytrý bait pro mě. Tamhle je packa, ale tu brát nemusím, protože třeba tady chci tomuhle, tak už se zdržovat. A třeba to udělám, já nevím, možná jo. Jo, vidíš to? Hej, a zase první věc musíš si. Ok, teleportál, protože jinak už to nedáš. A teď přichází nejlepší část dnešního večera. Ty vole, čum na to. Jo, nejlepší je to dělat takhle rychle, protože... Jo, víceméně jako, je to... Dá se to, jo, ale... Kámo, já teď budu držet, já se teď soustředím maximálně. Jedna chyba končí. Tak tohle máme. Prosím, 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 prosím. Yes! Ty vole, na první pokus. No, teď už to je jenom neposrat tady, ale tady to snáhně nejde, kámo. Tady to úplně jako celkem easy. Tady bys musel být trošku mentálně postižený, abys tady to nedal, ty vole. Si tady sněje servou. Si radši počkej. A jdeš, a to už nic nejde. Kámo, počkej. Já nedal tu packu, já nezatáhnu za tu packu. Já nezatáhnu za tu packu, já jsem úplně mentálně postižený, ty vole. Jsem posral, no. No nic, musíme ještě bejtnout, no. Kámo, proč? Pamatuješ si, co jsem říkal? Že tady tu část posede jenom je retardovaný? Já jsem přesně ten člověk, ty vole. Já jsem přesně ten člověk, ty vole. Já ještě to říkám, hej, nezatáhnu za packu, udělám to potom. Ty pičo. Proč, ty vole, to dělám, ne? Fakt. Čum, a teď prostě už to nedám, já tu teď nemusím, já už to vím, ty vole. Ale teď si tu packu odklepnu. A teď tu tajnou místnost posedu, to já vím, vole. Ach jo. A třeba ne, no. Ale on to není tak těžký, jako. Tak tohle bylo jen tak tak. Stůj. Šeder. Poslední dva skoky. Čumu jak poslední poseru? Že já. To je vtipný, vole, tady nám jsme dělá menší problémy než ten zbytek tady tý hry, ty vole. Já bych to měl, vole, ten je horší, jenom že já jsem si zapomněl tu packu, no. Tak, sedm na to. Mě nebavíte. Heh, co prdeli, když asi k němu spadneš dolů, pro. Takže všechny tady místnosti vyskrábané máme, jsme happy. Hele, už zbývá jenom poslední tajná místnost, která je skurvená, která je nejskurvenější v té hře. Dost často si pamatuju, když jsem byl mladší, tak jsem ji přeskakoval, protože já jsem prostě na ní neměl nervy dělat. A to je až, to je v Paramonii, v templu. A ta má jak dlouhou cestu? Ta má dlouhou cestu, vole, než se k ní dostaneš. A ještě, ty vole, je těžká. A pojď. Aha, může být.
se na ten skok. Oheň máme, dáme si packu. Dáme, myslím, další skrep. Jsi mě ani nevšiml. Ono dost často získáš čas, když oni jakoby udělají ten svůj. Tak, další hotová. Už mám dvě, jo. Ty vole, jsem nějaký rychlej na ty vole. Abych mohl dělat speedruny asi, ty vole. Co je tohleta? Jo, to je easy. Akorát tady smíš posrat jednu věc. Přesně tuhle. Ty vole. Hej, teď si tak vzpomínám, do týhle díry padal vždycky ty vole jako jak na první pokus. Kuky kuk. Ne, pomalej ty vole. Pár. Je. Já jsem tady. Tady nahoru. Fuck. Bude tak tak. Tak, tady je další pičus. A toho se zbavíme jednou pro vždy. A tady to jde trošku vychytavčkej. Prdele. Teď neudělá, že on spadne dolů, ale... No jako ani nemusíš, jo, můžeš ho prostě vyvést nahoru, ale většinou ten retard spadne dolů, no. Zkusme to znova. Tak nic, no. Nevadí. On se tam stejně poporuje, nechcípne, že to je úplně jedno. Počkej, teď nějaký tunel. Jo, to je tenhle. Ale když spadne dolů, je to zábavnější. Packu. Hořák. A jdem domů. Kámo, tam on musí zrovna sem, ty vole. Paní. A už jenom jedna, ne? Tam byla asi. A to je možná bíky řeky nejzabavnější z těch všech. Mám rád. Proto si vždycky nechám nakonec. Jo, já jsem se mít. Nemám tady jistě, až se skrivem se vracet, ty vole. Možná ne. Počkej, tady se to dá nějak. Jo, na to píři. Tady mlhá vole dole. Počkej, ty vás si teď. Dobrý. Jo, teď jsem. Jo, kam ale třeba ten ani neví, ty vole. Ten je Bugli, vole, v obrazovce. Ví o mě vůbec? To tu nepíči, no. Okay. Jo, aha, dobře. Volhek, vole. Počkej, packu jsem zatáhl. Plamen mám taky, dobrý. Máme to. Zapomněl jsem na jednu věc, ty vole, saveovat, co? Radši hned, ty vole, teď by si to crashlo, ty vole, to už jsem pochcel s kámo, to už jsem úplně posral, ty vole.
když jako mám ty savey, no, takže jako v pohodě, ale stejně. Tady to save, no. Tady když si chceš prolídnout ten level, tak choď do tunelu, ale já tak nějak vím, co tam jde, takže... Ta hudba tady, kámo. Tam, že nebude retardovaný, já dám to. Já jsem si nevšiml toho výtahu tam, ty vole. Kámo, ten je černý jako... Ten bůžka teda včera, jako co? Přišel ban. Já měl za to, že ten výtah je víc vzadu, ty vole. Hej, no má je, ta hra mi kazí reputaci už, ty vole. Hej, on tam ale fakt nejde, vidět se podívaj. To jsem věděl, ty vole, to jsem věděl. Kámo, nejlepší část ve hře, ty vole, já tady chcípnu dvakrát, ty vole, já si tu hodím pro vás asi. Nejlehčí část ve hře. Zase mě prostě zradí můj mezeník. Ach jo. Už jsem asi starý na tuhle hru, ty vole. Ale ty vole zase... Nikdo nemůže říct, že na tuhle hru mladej, ne? Ty vole. 6.97. Hej, já jsem úplně mentálně postižený, ty vole, fakt, já nevím, co dělám. No prostě jak je to tmavý, ty vole, tak vidíš hovno. Hej, třetí smrt nejlehčí části, vole, v téhle hře. Tak já už nevím, vole, no, jako. Přitom, ty vole, jako. Já nevím, co dělám, no. Já fakt, já vidím, jak nějak hovno, ty vole, zkusím mu to. Jestli to nedělá tak, přijde. Tady si to posedu, ty vole, fakt jsem nasedu, ty vole. Tak, a máme to. Teď. Počkáme si. Zar. Pomaličku. Cože? Ne! Co se stalo? Jak to? To si děláš prdel. Čo mám zase znovu, ty vole? Já už tady tu hrát. Já už to hrát nechci. To jsem ještě neviděl, to jsem ještě v životě nestalo, ty vakarlivý věc. Kam to je zabugovaný, až bych blil. Já jsem přesně neskočil do toho kamene, ne, nebo jo. Nebo ty vole, to mi jako vysvětlí. Hej, já na to mrdám. Kámo, já si načtu ten safe, co už je potom, vole, nebo já nevím. Já prostě nedokážu udělat tady tu pasáž. To si děláš? Hej, já nevím jako. Já nevím, co je se mnou za problém, co dělám špatně, nebo zase. Já ten mezerník... Jako já vím, já takhle. Mně přijde, že ta hra má jako strašný spojení na tom ovládání. Ale ty vole, jako to měli na... To měli na PlayStation, ty vole, to jako mi to nedělal problém, ty jo. Teď prostě já nevím, ty vole. Jsi se tím widescreenem. Prosím, ty vole, teď už to chci udělat, já můžu. Můžu to udělat, co? Dovolíš mi to? Padně. Aha, dobře, už to chápu, já se nesmím přiblížit, protože je hitboxy. Co to je za retardovinu, ty vole? Kdo tohle vymyslel? Tohle není normální, ty vole. Já jsem tady už po sedmi chcípl. Ty vole, kámo, fakt. Už to nebaví ani. Už to není vtipný, no. Ty píč. To jsem ještě nežral, ty vole. A už to, teď už ty mě to necháš udělat? Dovolíš mi to? Já jsem to posral, ty vole, do ptuči! Thank you.
Co dělám, Ježišu? Kámo, prostě, já jsem pod lobotomii, nebo já nevím, ty vole, už. Já tohle musím vystřihnout, ty vole. Si lidi nesmí myslet, co jsem za čurák, a ty vole, že tohle neukážu udělat. Ty víču. Kámo, ty vole, chápeš to, ty vole, víš to, co se tady prostě děje, ty vole. Ta hra prostě, vole, mi nedovolí to udělat, ty vole. Já poseru na co šánu, ty vole, to není normální, ne? To jako je, ale ne v týhletý hře, jako. No a teď jako co, se tam zase přiblíží a ono mi to kopne, vole. A jo, ale to jsem nikdy nestal, že by ty hitboxy byly takovýhle, že by mě to kleplo, jo. Tam je něco špatně prostě. Proč odsaď to, už to tady nenávím. My test was completed. I expected to rest. Then the big face revealed the intent of my quest. With two scars together, on the back of each hand, they could shut down rupture farms and restore the lost land. Takže ty nejdřív máš chvíli do Paramonie, protože když si přijmeš v té kacaně, tak on už tu kérku má s tím pavoukem. Co znamená, že to? Je to checkpoint? Nebo tady spadnu? Spadnu. A teď divný, kdybych chodil první do Paramonie, ty vole. Tady, protože Paramonie je o dost těžší. Tam ti ani o jedných dveří nemůžu říct, že jsou jednoduchý, ty vole. Jo, jedni. Ale to je tak všechno. I had visions of paramites living in the wild, how they were before I was a child. Then I saw what we did, ignored their cries, cut them up for paramite pies. Tak, safe. Tady je hodně dobrý, tady je hodně dobrá hudba v pozadí. Ale jenom když jakoby ta akce. Ty vole, kámo, to ovládání tak skurvený, vole, taky zpoždění. A ty zase. Tohle trefa. Jsme něco můžu být hrdej. Vítej zpátky, Elume. To jsme se neviděli, a čum to jak tady chcípnu, tady je zrovna ten dlouhý skok, ty vole. Co blbá prdel, kdyby tam dali třeba kombinace tří, jakoby, pišťalek. Kdyby se nedalo speedrunovat jako předtím. Počkej, kámo, tady je na to, byl nějaký trik. What? What the fuck? Co to kurva bylo? Když tak to vždycky fungovalo. Ok, já nevím už, ty vole. Ta hra mě začíná trolit, ty vole. Já vím, že vždycky tam šlo jakoby takhle. A takhle to nedám, vole. Si vezmu ještě novej, pro jistotu. A mi dá stejně jeden, že jo? Tři. Jako já jsem si vždycky říkal, že ta hra trolí, vole, když jsem se tam mohl kulit, vole, bez toho, aniž by mě slyšel, ale... A asi žer, kámo, já si jdu ještě tej budistí bombu.
Tak. Tady. Tak. Pryč, než to nás přenese. Ten medožrout, vole. Nebo hovnožrout, spíš. Ale furt si ty uvědomuji, že tady nebliknul nikde checkpoint, jako. Nevím, jestli je dobře. Protože si tady spadnu, tak to jdem znova. A ještě si nespadnu. Dobrý. Až tady je checkpoint, jo. To jsi si trošku posral. Tak, Elmíku. Jdi místo. Vík. Paníček se taky vrátí. Já si potřebuji něco zařídit, rozumíš. Já si potřebuji zařídit tady nějaký obchody, chápeš to? Dobrý. Asi tuhle. Jsou tak čtyři, že mi dají na výběr, kterou bombu se odpálit. To je nějak to, fyzis, že jo? Dostaneš podle mě pevně danou. Tak. Fejskou, noze. Dobrně. Ale tam to mě seri, jak jsem tam chci poslat 10krát, ty vole, a jo. Ty vaši, že se na moje videa nikdo nedíval, takže je to dobrý. Ty vole, tady je ten musí běh určitě, pojď sem. Jdeš? Může mi tady dát aspoň checkpoint, jo. A jo, to být. Jo. Musí běh. Jo. Tady ty vole, jak máš ty sloupky, tak nikdy nevíš, vole, to totiž, jestli seš na kraji už nebo ne. To je... Ale v tom New Orleans to bylo ještě horší, tam když si třeba neběžel rychle, jak si to taky nedal, jo. Konec pojď máš jakoby furt stejný běh. Dobrý. Dobrý. Voda. Double jump. One jump. Dop, zase double jump. A, voda. Tyba, nemá tady být plašinka. Proč jsi to tu? Jo, až teď mi trvá checkpoint. Tady podle mě vždycky byla plošinka. Kámo, ale tam má být plošinka, vole. Já to jinak neudělám. Ale počkej. Hele, zkrátka. Podle mě tam stejně jdeš jenom proto, aby si zjistil password. Což znamená, že když to uděláme mojí metodou, můžeme na nějaký password se vypadá vysrat, ne? Pat. Tak jaký by mohl být? Ne. Dobrý, tak víme, že to začíná tím vyšším. Ty vole, čum nad mě. A ten, teď jsi ušetřil asi tak 5 minut. Počkej, já teď ani nevím, jestli tě já byl třeba vůbec. Já myslím, že už se ani neskáče. Jo, to už jsme skoro na konci. Taky jdem do templu. Jo, tam taky jdeš nahoru pro... něco, já nevím proč. Přitom tady můžeš udělat tohle, víš co. Já už nevím, proč tam jdeš. Ale nemusíš tam chodit, to vím. No co se mnou nebaví? Pozor, ale tenhle dole je na straně, bude střílet. Já. Bohužel jsem rychlejší. Jo, můžu zabít i sebe, kdybych chtěl, no. Wow.
Když za se tam nahoře u té packy. Takže páně, doufám, že to tady skočím, jo. Protože tady není checkpoint, tady až nahoře. Teď ty dlouhý skoky jsou úplně na hovno, no. Tak. Tady si tě půjčím. Kámo, tohle se nemělo stát. Ta hra mě tak neuvěřitelně trolí, až to není hezký. Hej, já jsem se do ní měl přeštěp, protože na druhé straně slick. A jak to asi udělám, ty vole? Asi takhle, no. Kámo, ta hra fakt trolí jako, ty vole. Mám, že se neodpálí znova. Ne, prosím, zůstaň na místě, nechoď tam, výborně. No, čum na to jako, bych neměl šanci udělat, víš co. A i když chceš, můžeš Elma odpálit, když ho dáš dolů a on za tobou přiběhne. Ale já mám Elma rád, já ho nechám. Co mě zajímá, kde je tady ty zvuky to. Tak, jsme v Paramonia Temple. Tady je to taky pěkně na hovno. Ten slik totiž málo kdy běží. Teď se rozhodl, že bude následovat pro jednou. Kámo, tady je dobrá prdel. Třeba vidět, jak se dělá tu. Ne? Jo, tady kopu. Teď se učíme. Třeba by si... stojí, tak prý jo. No, tady. Tam vstup do toho, do... přímo tím zkouškám do templu. Počkej, tady něco je, myslím, ne, není. Ne. Tam se čentovat nedá, je tam orb. Takže, smolík. Dopadnu texturou. Jo! Oh fuck. Však zhodu jsou to už opravený, ale tady... Ale proč já to dělám, ty vole? Já se krát zdržím, vole. On nepůjde. Půjde. Ach jo. Já prostě jsem nemohl počkat vteřinu, než ten vítr přijde, víš co? Ale uděláme to tady rychle. Tak už odcítni. Takhle, já jsem tady. A teď. Počkám si na výtah, jo? Rozumíš mozku, vole? Počkej na ten výťah, až tam dojede, kurva. Výborně. První část IQ testu si zvládl. Častěji, protože tady ještě ty save můžu bez přeházení, takže to nechceš. Tak spadně tady. Kámo, tady je hned ta tajná místnost. To si děláš prdel, ty vole. Jo, tak hned si tady dáme. To jsem taky nemohl vybrat lepší dveře, ty vole. Víte nejhorší, tady jsou dva, vole. Tam tady.
Já ho tam asi hodím. No, a tady je no. Ta skurvená tady nám se zvolat. Kam to teď nesnáším, ty vole. To je taká... Ty vole, já jsem se holek toho čuráka malýho, ty vole. Čekej. Jo, já ho sebral. To je zábava, že jo, tady to. On není teda, než to sežerou, ale ne dostatečně dlouho. Jo, sečím na to. Ještě jeden. Jenže to na té hře není to nejtěžší. Ale uděláme to takhle, abych měl trošku víc času. Mami, díky bohu, já to udělal, ty vole. Fuh. Ale ještě nekončí prdel, kamaráde. Tady v té místnosti můžeš chcípnout tak 50krát, vole. Kolik je tady pičovin. Kámen, myslím, ty vole, takový heartbeat, co teď mám, ty vole. Počkej. Já teď přemýšlím, proč jsem tohle to dělal. Jo, dobrý. Tak, teď jenom jsem s vámi, ne? Teď ještě potřebujeme dostat... Tamhle jsou... Jo, on to vlastně zavolal, ten kámen, dobrý. Jsem na to úplně zapomněl. Tak, máme ještě pro plamen, který je tady do... Píčo, jsem se olek, ty vole. Já jsem to posral. Teoreticky, ale furt se to dá. Vezmeš si to. Já jsem nejdřív měl toho pavouka nalákat na ty vosy, oni by ho ujebali, no. Nevadí. Furt se to ještě dá, no. Kámo, teď hlavně nesmím chcípnout. Tak. Teď budu fakt extrémně opatrný, ty vole. Čekej, tady si to taky dělal nějak skurveně. Dobrý. Chudák. Je mi ho líto, no. Kámo, můžu ještě udělat krok, nebo spadnu. Já už nechci umřít. Já mám to tady nechci hotovo, já nechci umřít. A jestli to udělám, tak kámo, tak mám ty nejhorší tajný, tak mám nejhorší tajný místnosti za sebou. Ty vole, já jsem se tě lek, ty vole, ty... Počkej, pomaličku. Já se znám to, že bych to minul, jo? A to nechceš. Maso mám, dobrý. Tady je, tady jsou... Hele, ty to potřebuješ hodit tam přesně. Já teď nevím, jestli... Tak. Tohle je důležitý, protože... Tady ještě jeden. Počkej, packu jsem vzal, že jo? Jo. Fuj! Tak to asi mám za sebou, no. Rychle, nebo se spustí pavouci, nespustí, pohoda. Ty vole, yes. Kámo, a teď rychle safe. A už nic nezastaví, vole. Teď už to prostě je v pohodě. Co je tohleto? Čekej. Jo, tady je další kámen. Myslím.
Tady pozor, kdyby si šel tam dál, tak tam čeká další paramite. Au. Vezme packu. Hej, docela mě jako docela zajímalo, třeba lidi, co to hráli poprvý, ty vole, nebo takhle, jako ještě než byl jako v internet a takhle, tak jak ty lidi věděli v tajné místnosti, ty vole, víš co? Já vím, že vycházely různý příručky. Pak. On se zapne, ale až budu dostatečně blízko. Jo. Člověk mě úplně dohání, ne? Vždycky se o tu... Vždycky se o tu obrazovku to... zpomalí o něco, nevím proč. Vím, že vycházely ty příručky. Já jednu mám, ale na Exoduse. Ale ten, kdo hrál tu příručku, ten, kdo psal tu příručku, taky jako musel na to nějak přijít, ne? Myslím, že i na manče je příručka. Což nechápu proč. Tam jako zase nic tak extra hard není. Tam akorát se do ty otevřené místnosti všechny kamády dřív. Ale víceméně jako tam nějaké extra schopky nejsou, no. Akorát tyhle jedna by to měl nějaký problémy. Čekej, kámo. A teď ještě tady... Já vím, že ten sviňák, vole. Hele, já to udělám jednoduše. Fuj! Už chtěl kousat. Stihl jsem to. Ah, tak dobrý. Nejlepší, že tady jsou taky ty místnosti. No, ale si úplně netěším, jako. Jo, kámo, hej, tady ta tajná místnost, to je pecková, jak si mě, tam mě baví. Ale tady je dobrá, jen když to umíš. Taču. Jo, ale tady nemůžeš, jo, takže tady to nešuje. Ale tak, jdeš takhle. A proč ti stačí jenom držet šupu? Jo, slyšel jsi, teď to rozmrdalo. A teď. Na tohle jsem zapomněl. Já myslel, že ten buzerant se spustí, až když za to zatáhnu. Jsem se lekl, že ten zvuk bude furt. Dobře, moje chyba. Už jsem na to zapomněl. A ono to nezabilo. Taky až teď. Ty vole. A teď prostě jenom běž. Ono to rozseká. A já si šupuji jdu. Prostě, když si tady mám místnost, jo. Tam, na to jsem fakt zapomněl, ty. Kámo, ta hra mě trolí po 23 letech. No. Třeba v něm tasty je to vorostější, jo. Tam jsem to dělal snad taky asi až na po čtvrtý. Už jenom tři. No, ale dvě jsou pěkně skurvený. Jo, to je jedna z nich, ty vole. Čum na to. A ten, ty netopejři, jo. Musíš si rychle se sehnout. A nejlepší je to, když ještě naspátek, víš co, proč ne? Počkej. Tady tam bomba se, myslím, nemusí odešťovat. Ale myslím, že je úplně retardovaný. Jo, dobrý. Tady už bohužel musíš aspoň jednu. Ale když to děláš podle toho zvuku, je to v pohodě. Ty vole. Myslím, že tady ten po mně neskočí, dokud já nestáhnu za ten kruh.
Ty vole. To se posral, ne? Počkáš, ne to pěra, už odločí! Fuj, ty vole. Hejzle, vole. No, teď si dáš ještě ty koše, vole, no. Ty vole, kámo, já tohle úplně nesnáším, vole. Protože fakt musí být rychlej. Navíc. Hele, kolikrát? Teď ne, to je asi na ty druhé obrazovce. Ty no mají, když jakoby zůstaneš vyset za tu platformu, tak ten je to pěr těsně odejbe, vole, jo. Takže je lepší hned vstát a skočit se. Opět tohle. Jo, to se slibama, to je jednoduchá. Ale teď jsou asi ty koše, myslím. A pes. Jsem si učasil, kde to celá dělat byl vůbec. Až jsem fakt sračka. Ale tam už nás čistě máme jeden to pejr. On se ani na mě nepodíval. Podíval se smrtí do tváře. Mám něco házecího. Tak se pokočíme. No jasný. Ale to už je jenom jeden na šestí, víš co, takže... Dobrý. Hele, tenhle myslím, že se taky nevzbudí. Tyvo, už jsem se malek, že to zase bukne. Teoreticky máme hotové, jenom ještě přečít tohleto. Dobrý, ještě poslední. Tak ty pomaličko, neboj vždycky. No, je to. Poslední. Tohle je zrovna jednoduchý. Ale tohle je to dlouhý. Dložím. Ale tady si to zase ochce, když jakoby nebudeš pátrat po tom kódu, no. Počkej. Takhle. Podeženem. Jo. No. Tady potřeš ty kruhy. Takže... Ne, takže to začínám první, to nevím, víme. Ne. Ne, ale už vím. Ne? Tak počkej. Jo, dobrý. No. Akorát nejhorší, že ty tohle budeš kusem používat furt jak retard, no. Co v něm, ty jsi už byl lepší, že právě si to udělal jednou. Aha, to už je ten. Aha. Si dejme káč na zemi. Tunýleček otevřem. Jo, počkej. A vlastně já už to mám to vyjde. Ale teď.
Ne, tady nebyl. Plamen už mám. Ještě nemám... zvonky. Jestli vůbec jsou zvonky. Jak jsi zjistil to heslo? To není heslo. Aha, to je to heslo. Já jsem, to jsem jako třeba ani nemusel. Tak to počkej, tady nejsou zvonky? Nebo, hej, já, počkej, nebo jsem je fakt minul. Tak je to asi bez zvonku. Díky. Jo, aha, tak je to bez zvonku, no. Tak. Zbytečně jsem to trošku prodloužil, no nevadí, máme to hotový. Jdem na nest. Doufám, že tady už tolikrát nechcítnu. Když podle mě jako zrovna... Tady ten nest je o dost těžší. Ale... Jenom o trošku. Vypadně tady se... Nesmí zastavit moc, no. Tady furt valím tady ty kurvy. To jde. Tady je, myslím, že někde nějaký voje. Dobrý. Tady musíš rychle, ty vole. Tak, máme to. Vodě. Když mykáš, radši dva. A máš to hotový. The big face said I'd learned much throughout my quest. Jo, vidíš to? Tady ještě nemá krky na rukou, jo? Help me for more dangers away. I would need its full power. Máš ty paramony, tak proto tam každý chodí, ty vole. With hand scars complete, the spirits took form. Now my chant had power. Rupture Farm should be warned. Yeah. Yeah. No, zase dostal jsem magické kruhy. A můžeš si tam otevřít cestičku, co tam byla blokovaná předtím. Asi tam jde jít znova. Asi ne. Ale byla by prdě odběrá. Se mi strašně líbí, jak tady udělali ty kamínky, ty dvou kamery, víš co, ty jo. Ještě v té době. A? Tady to nesnáším, ale tady to je skurvený. Ale mám takový pocit, že ty vás... Ale můžeš to asi projít, to je úplně jedno. Teda doufám. Dobrý. Tak, čupka máš vyřešenýho. Ale teď tady, ty vole. Ty to můžeš spustit, ale... No, nechceš to. Já spustil jsem to sice ale koukej, jo. Tady to je jenom o tom, že ta koule tady bude lítat a otravovat. A ty si můžeš odpálit. Ale... Chce to načasovat ten hot, no. Můžu to zkusit, no. Nebo spíš budu muset stejně. A
Ty vole, no. No, teď to tady budeš dělat do té doby, dokud to neodpálíš. Pěkně otravní, no. Čekaj, čekaj, já si to musím nějak načeslat, víc. Ty vole! Kámo, to ne. Ty pičo, ale už mě to zase nebaví. Taková sračka. Jsem vždycky, já to měl nějakou taktiku, tyjo, až si to taky nepamatuju. Možná, že tady jsem seděl a... Ale... Tak, ještě si můžeš udělat tuhletu. Abys... Jakoby to měl bezpečný, abys tady furt nemusel překvapovat ty bomby a tam, tam tady taky. A... Už se nemusíš bát, ale jakože... A máš to podnější, prostě chápeš to. Ale tady, to, to je pěkná píčovina taky. Jde to odpálit najednou, ale něco se mi povedlo, možná asi nikdy. A začnu vole, prostě. A daj ti dva kameny, vole. Tady třeba můžeš chodit ještě půl hodiny, vole, než to směš bylo dělat. A už ani nevím, jak to ten typek dělal, vole, že to odpálil všechno, nebo jako, jak přesně. To kam hodil. Oni se setkají jednom, no tamhle no. Ale to po náhodě no prostě. Dobře já. Tady je tady. Pes. Já nemám kameny vlastně, že jo. Mám jeden. Jo, to možná stačí. Ale nejsem si jistý. Kameny potřebuješ tady na to. A když se trefíš, tak jako máš to v pohodě, musíš se trefit, no. Víceméně takhle, no, nějak. Tak vždycky mám hra, no, teď na hrdy. Safe. Dá nějaký pohyb. Dobrý. Pěk nám počistí cestu. A teď. Tady je pes. Já nevím, jestli on do té bomby stoupne. Ne. Každopádně. Jdem to radši takhle. Teď pozor jo, ty musíš tam skočit a rychle jít k tý páce, nebo tě odpálí ta bomba, když si říkne ten pes. Ten retardovaný pes, který prostě nepřijde. To je vole, já jsem úplně viděl, jestli to stanovuje, já nevím, proč jsem to zase udělal ty vole. Proč to dělám do píči? Kámo, já nemám slov už. Já nemám slov. To je zase taková píčovina, ty vole. Čekaj, takhle. Já už ten pes prostě nepřišel, ty vole. Do prdele už, kurva! Hej, je to nenormální, ty vole. To se tady jako pusekli na jedný obrazovce, ty vole? Vážně? Ale, počkej, já zkusím nabejtit, jo. Ty vole, ne! Co to je za hitboxy, ty vole, já se neskrčím teď.
Já to budu dělat 150 let, ty vole, zase do píči. 150, mladý, já stále mladý. Ty vole, fakt. Se sračí. Prosím tě, ty vole, teď už se skrč. Ty vole, bylo to tak těžký, kurva. Nějaký vtipný, teď si můžeš jenom, že já chodím vlastně těma zkratkama, nebo těma stejnýma místnostma prakticky. Tak, save X. Ty vole, našel jsem na netu mod, který ti dovolí s nima mluvit. Který ti dovolí s nima mluvit, jakoby to, jako prostě Olia. Já teď přemýšlím, ty vole, já nevím, jestli tam mám jít. Co tam je, granáty? Potřebuji granáty? Možná ne, ty vole, jako. Hele, můj dokon tam není žádný, to vím. To na mě nepotřebuju. A sprinty. Sprinty. Takže můj bude k němu mluvit. Já ho nepotřebuju. Doufám teda. Tak jo, tak na tohle no. Na to se zapomněl, že tady vidět. Už prosím tě ne, já zase nevím, jak se dělá to lookout. Dobře. Kolik jich tu je? Tady je dobrý, že už to není tak rychlý. Jo, tady je tohleto. Ale mám 50 zachráněných, jo. Já si to pak raz... No tak jsou lidi, jste dobře. Tyhle to je, myslím, že jako... Že to je ono. Je to musím bylo třeba, nejsem si jistý. Tokne. OK. Kam, kde tady byli ptáci, ty vole? Já všichni budu muset táhat. Až tam? Tady nejsou, nikde nejsou ty ptáci, že jo? Ty vole, jsou tady nejbližší ptáci, ty vole. Asi až tam u mě, jo. Asi až tady, ty vole. No fakt, že jo. Cí kráva. Tak to nechceš ovšem. Pojavím si. Bratře. Noze. Teď budu všechny mu dokonce muset vztáhnout až takovouhle dálku čum na to. A zase se bez checkpointu. Ne, není. Tady je. Jajajajajajaj. Smak je retardovaný běh. Kámo, ty vole, ale tam je chyka nasráno, to mě nebaví. Tam nemohu dát nějaký blíž. Tady není. Dva tam jsou, ne ještě. Člověk běží retardovaně zase úplně. Nechápu. Nechápu. A tady prostě ty vole si vem, že chcípneš, že až to zase celý znovu. No, nechceš, viď. A ještě ten jeden. Smule, že ho budu tahat přes stroje, vole, ty. Tady ty sračky. Není. Tady je ten jeden. Pojď. Okay.
Dobrý. Co běžíš retardové? Jako neby nemáchá rukama, jenom to vidno. Ještě jedny. Pojď. Taky jsem si jako nemusel ušit, no. Ty vole. Jo, ty vole, ten mi tam dobře zajít, kdybych chtěl. A ty si vracíš vlastně s ním cestou tam, kde jsi začal, vtipně, ne? Čekej, tady... Checkpoint máme. Tady dolů. Ne, nezachraňovat. Ty vole, neměla tady být taková ta blbost, co to tady zvedla? Podle mě jo? Kámo, to tady ale musí být. To je, počkej, hej, to je nějaký buglí, ale tady to musí být. Ta podpěra. Pač ten mu dokonce mě, on spadne do ty díry. Takže počkej, já to vlastně nemůžu dohrát teď. A to už minule, jak tam chyběla ta platforma, všim si sne. Jenže já jsem to naštěstí měl ojebat, ale tady s tím to nebude. Tak to jako nevím, ty vole. Tam má být prostě platformička, která se narovná, ale ona tam není. Jo, čum. Počkej. Tady ještě ne. To je dobře v prdeli, ty vole. Já to fakt neudělám, ale. A nevím, jak to jako udělat, abych to udělal. Čekaj, já to udělám takhle. Stůj. Jo, tady má být prostě platforma, jo, jak já ho sem dostanu. Ale třeba to půjde, já nevím. A když ne, tak asi zkusím nahodit DD cheatu, dělat tady tu část, no a pak to zase smažu, no, nebo já nevím. Jdu, follow me, ok. Nebo nejsi spadne do díry, ale. Follow me, ok. No, dobře, no. Jo, vidíš to, on se zastavil před koncem, prostě. Kámo. Ty ne. Ty vole. To je dobrý, no. To by fakt díra. OK, no, takže prostě... Bůh. Dokonce ale blbej bug, který mi znemožňuje, vole, zachránit ty kámoše. Čekej, mi říkají, že to tam je fakt furt, jako. No tady to prostě chybí, ty vole, čemu na to? Počkej, jak dlouho natáčím. Jo, já to nezjistím. A prdele. Já nevím, jak to udělat, ale aby to nebylo buglí. Nebo se tady na to vyseru a prostě zapíchnu už. Bych vám musel vědět, když jsem to začal natáčet, jo, bylo se něco po pátej, ne? Jo, to moc nebylo, ne? Jenže já když dám altap, jak se ukáže moje nahatá tapeta. No hele, já to tady zatím pozastavím. Zkusím tam hodit ten DD hack, jo. A zatím. I'm back, bitches! Hej, nahrál jsem ten, teda, prostě. Nakopíral jsem ten DD hack a to neuvěříš. Ty vole, čum na to, jo. Hej, sice se to prostě... Kámo, to rozlišíte, nebo prostě jak se to zdužilo. Ale čum. Tradá, vole, je tady to propadlo. Ty. Já udělám tady ten segment s tímhle.
protože bohužel nic jiného s tím dělat nejde. Myslíš, že se to je laguje, vole, trošku. Ty snad, vole, 20 FPS, nebo co ne? No to je jedno. Mám jeden segment a pak to zase smažu a budu to hrát normálně. Takže teď. A mě se fakt, mě fakt přijde, že se to hýbe nějak už. Jo, jasný, dobrý. Jo, instalujte DD hack, je to lepší, vole. Tak velký hovno. To je strašný. Ale ty, kdyby to bylo jak předtím, vidět, jak jsem to dokázal vohcat, ale tohle je strašný. Že prostě ti to ani nedovolí to prostě dohrát. Palavý, okej. Okay. Palavý, okej. Okay. Kulečka. Jo. Já běhnu back. Jako ono. Čo mě to tady nechal ty čmouky? Já můžu barvit. Jo, já už jim kámo. Hej, oni ten DD jak používali i na to, jakože tam měli to lítání, ale takhle ne, to mohli. Myslím, že šlo nějaký ty plošinky, ale slizat, vole, když neměli zakončení. Najde ten checkpoint. Jsou checkpointy, abych si to mohl sejvnout. Tady. Já myslím, že vylítne týpek. Dobrý no, tak tady to sejvnu zase. A... Říkej. Fuck. Fuck, kámo, tady to si vůbec nepamatuju. Věděl jsem to. Ale to je jedno, prostě si jim tady a jdu to smazat a zase pak budu nahrávat zatím. Jsem zase zpátky. Hey. Co tak nám ještě můžeš? Hleď si uklízení, jo? Jo, je to zase dostálý, takže hoda. Akorát tam to propadlo pode mnou, to mě tam jako docela děsí. Tady nevím, jestli tak mělo být, ty vole. Podle mě tady ten slik nebejval, ale ty vole. Ty vole, tady to taky, ty vole. Já teď nevím, jestli... No. Ty vole, tady to zase bylo hlubu. Ale když zase jsem se nezměl na ty klasní celotany na ten Y. Okej. Já teď nevím, asi nedělám chybu. To se teď dozvíme. Kámo, co jsi spadl do té bomby? Ty já musím si tady připravit klavesy. Tady mám roztažený prsty jak v Twisteru, ty vole. Easy jako tutoriál. Tady. Musím zapalit. Otevřít si portálos. Pomaličku, nechcem to tady posrat, že jo? A teď... Woo!
to se dává na jeden drát. No. Ach, to má taky. Ale já udělám teď ten začátek Rapture Farm snad klipnu za. Už. To se necháme nakonec. To asi nesmí. Hajzle! Ani nedal šanci, vole. Jsme to mohli udělat nějaký ty kobojce, ne? Musel zvolat a úplně to... Tadadam! Jsme po sobě hodili ty výrazy a úplně ušáhli po ty bouchačce. Tyhle ty zase nevím, jestli tady nebude ten... Ha! Jsem neviděl, jestli to nekámoš nebo není. Ne, byl no. A tady to byl třeba, počkej. Radši jsem ani neudělal freeze, protože... Pak jsem si trošku nedožil, no. Tak. Cesta je volná, že? Můj zelený bratře. Nevím, no, jak to, že je to taky zabugovaný, jestli to je tím widescreenem, tyva, ale třeba Exodus mi to takhle nedělal. I ty zvuky, jako víš co? Tyva, tady myslím pes. Jo. To pes. A psa odpalíme. Nepotřebuju. Tak, tohle je v pohodě. Teď tady vlastně tebe už nepotřebuji asi. Asi jenom na tohle, dobrý. No a zase tady místností jako přesně jako na začátku udělat, tak vezmeme tady první. Oho, ty vole, tohle je krvná píčovina. A teď se musíš převtělit. A buď rychle mačkat sedmičku, nebo já myslím, že tady zrovna... Jakoby... Z nějakého důvodu, prostě nevysvětlenýho, tady ten slick nic nedělá. Tady ty myslím, že taky jako nic. Ale radši to vezmeme takhle rychle. Jo, hele, vesměs. Vesměs tady ty tajný místnosti, jakoby, fuzovkách tajný místnosti. Prakticky jsou jenom tak jako lehce, už je jednoduchý, většinou se tam střílí, jak jde to pohodit. Ah, sakra, to jsem viděl. Jo, budu za chviličku. Tak to je taky. Dáme tuhle tajnou místnost ještě. Jo, tohle je dobrý. Ale je prdel. A ty, jdi pozadu. Vážně, ale že tady... Jako... Jo, ty slidové se nikam nehnou, takže prostě to tam jenom zaházejí granátama. A jak můžeš slyšet? Je najednou ticho, to znamená, že už tam zahází? Nejsou. A jestli se tady osvobodíš a můžeš jít zpátky za mámou. A já můžu jít zpátky za tvojí mámou. Vezmeme urokony. Zase běží tak retardovaně, nevím ty vole, proč to dělá. Nevím si, s tím DD hackem ty vole to dělá. Prostě jen čeká, jak ani propustím už.
Tímhle to všechno začalo. Čekaj, to je naše dítě, to bude hrát, jinak ho nechci. Co je? Se koukáš? Tyhle, tady by už někde mohl být ten checkpoint, tady myslím, ne? Tady není ještě? Jo, tady, dobrý. Fuck. Já ještě spadnu, věděl jsem to. Ty vole, si tady musel rozsáhnout ty prsty, ty vole. Možná nemusím. Ještě. Já nevím, jestli on je kámoš nebo ne. Tak nic. Nevím, že mu je páka k ničemu. Ale prostě přesto si za ní zatáhnu, protože mám rád tahání za páky, že jo? Tahání za klacky. Kdyby to měl rád. Ještě si můžu zajít zatáhnout jednou, no, tak pro prdel. A! Vidíte, co se stalo? Nic. Přišlám si, že tady vyběhne ještě jeden. Nevyběhne, to je divný. To bude zřelý. Nemluvte s podřízenými zaměstnanci. Ale já můžu, ne? Já jsem taky podřízený. Kámo, tohle, ten nápis mají podle mě v mojí práci, vole, na všech kanclech, vole, tam se všechno řeší pod jejich podřízený. A prakticky, vole, nakonec za tebou přijde týpek, kterýho jsi viděl po první životě, protože dělá na druhé straně linky, vole, a řekne ti, hej, ty vole, máš tam průser asi. Hej, důležitá věc, vole, tady ty rychle pošli pryč, protože když jdeš tady do té tajné místnosti, tak oni mají zmizí potom, jo. Já si potřebuji toho psa. Možná ne. Ale jo, jenom tak pro prdel. Vem si. Hodnej pejsek, hodnej pejsek. Ale jiný. Já jsem měl říct, pojď za mnou. Ty mu do knížku budou mě skákat až plát. A co jsem viděl na jednom screenu, kámo, tak tam je asi... Tam, ty vole, tam bylo, že 3000 mu do konu budeš muset zachránit. To asi nechceš, no. A vtipný je, tam bylo 3000 mu do konu na záchranu a asi 1500 už jakoby někdo z toho odvodu, kdo to natáčel, tak už měl zachráněno. Což já ani nechci, jako jich tam budeš pak zachráňovat, jo. A údajně jsem slyšel, že zachránit stejně, všechny stejně nepůjde, ale třeba jo, já nevím, no, se uvidí to, až to vyjde. Hej, vidíš to, to nádherný číslo, 74 zachráněný, ty vole, už mám 25? Už mám 25, ty vole, no, 24. Znám se mašinkou ještě, od českých drak tady. Voda pro psa. Super jízda, super vyhlídko a jízda, kouchal jsem se krajinou. Ale tady tam, ještě se dostanu k těm dveřím a už to tam vidím. Hej,
tady ten zámek. Jo, kámo, teď si můžeš udělat to kombo, že on za tebou spadne. No, co jsi mla? Co bejt it? Tak. Nějaký checkpoint? Není? Není? Cože? Dobře, tak já ještě vejdu do těch dveřích, abych ho měl, no. No, dobrý, máme checkpoint. Dobře, no guys, hej. Tak, tady se zatím loučím a týdnu to už dohraju, no. Bude hotovo. Bude celá Hogwarts série komplet, dokončená na YouTube. Budu první Čech, kdo to kdy udělá. Takže z toho važte, jo. Hej. Rozumím si. Dobrý, no, tak. Majte se a čau.